Takzvané RTOčko opravdu umí zaujmout. Když bylo poprvé představeno na autosalonu v Brně, design předčil veškerá očekávání. Ta karosérie prostě byla hezká tenkrát a ona je hezká i teď. Takže vlastně designově jak zvenku, tak zevnitř prostě se to povedlo a ten autobus je mezi autobusama historickýma, co tady se sbírají, je opravdu nejhezčí. Pro mě to znamená legendu. Neopakovatelnou legendu, věc, kterou už dneska nikdy nikdo nevyrobí. Tenkrát karose se poved teda. Není proto divu, že to jeden kus s nadstandardní výbavou, tedy například televizí a mohutnou anténou na střeše, dotáhl až na známou výstavu Expo 58 v Bruselu. Zaoblený autobus zazářil i ve filmu, konkrétně ve snímku Florence 1330. Objevil se v něm prototyp tohoto autobusu a na místě řidiče seděl tehdy herec Josef Beck. Jak to bylo s tím panem Beckem? Uměl řídit RTOčko? No, co jsem slyšel vyprávět, tak to tak nebylo. Filmaři umějí udělat lecos, takže ten autobus byl na podvalníku a pan Beck tam jenom seděl a trošku točil volantem. Ono totiž řídit tento stroj není nic jednoduchého. Když například jedete do kopce a chcete zařadit, musíte hned dvakrát zmáčknout spojku a ani to nestačí. Musí se právě tou motorovou brzdou zabrzdit. Tak, aby se stihlo zařadit, jinak se nestihne zařadit a pak to jde přes zuby a to se nám nelíbí nikomu. Mám tenhle autobus rád už od malička. Začínal jsem s ním jezdit jako kluk s tátou na konci 80. let, kdy ještě to bylo vidět v provozu tyhle ty vozy. A už tenkrát jsem pokukoval po tom sedadle vepředu a jenom někdy jsem měl tu možnost se tam sjíst a prostě ten autobus mi voněl. Městské jezdil asi 65, linkový 75 a dálkový ten jezdil 85 asi. Konkrétně tento typ se nazývá Lux a je určen pro zájezdovou dopravu. Sedačky jsou pohodlné, je jich tu 36. A zvláštností tohoto typu jsou tyto panoramatická prosklená okna, která opravdu určují jeho vzhled. No a tento krasavec, to je taková specialitka. Původně linkový autobus, při přestavbě přestavěný na verzi Lux. A i barva je zajímavá, zelená. Linkové karoserie neměly úložný prostor, takže pokud bylo potřeba vést nějaká zavazadla, nakládala se na střechu. Do ohrádky na střechu. To však není jediná zvláštnost. Jestli se ptáte, co je pod nezvykle velkým středovým panelem vedle řidiče, tak tady je odpověď. 12-litrový šestiválec. Suma sumárum, aerodynamické a technicky poměrně jednoduché RTOčko slavilo úspěch. To bylo Mongolsko, Čína, na Kubě jezdili, tam se odvezlo 800 autobusů. Na té Kubě bylo zajímavé to, že když se tam konstruktéři jeli potom podívat ohledně náhradních dílů, tak vlastně zjistili, že všechny autobusy jsou nabouraný ze předu a ze zadu, tak úplně šíleli, co se stalo a na Kubě, když prostě jim nešel startér, tak se roztlačovali navzájem. To je jen jedna z mnoha historek, která o tomto autobusu koluje. A že jich je. Dneska vlastně my se scházíme právě proto, že ty profíci za tím volantem mají zejména o čem vyprávět a je to fantastický poslouchat ty jejich příběhy, co všechno se stalo. Mnohé z nich nejsou ani publikovatelné. Vůbec největším srazem fanoušků a vlastníků Škody 706 RTO je ten ve středočeských Lešanech, kde to místo vypadá jak v autobusových garážích 60. let. Co se týká z té stránky sběratelské, tak tam si myslím, že to je pro ty chlapy takřka vrchol, jejich sběratelské radosti a ty jejich činnosti kolikrát nepotřebují vlastnit nic jiného. Nejhorší je místo, no, že prostě ta sběratelství zabírá místo, nejsou to známky. A tak se stará RTOčka skrývají v halách různých dopravních areálů, případně jsou součástí sbírek automuzeí. Například tohoto zeleného krasavce potkáte v Retroautomuzeu ve středočeských Strnadicích, kde jsou k vidění další 300 aut.